Říkám 20 on, ty vole. Takovou normálnou zprávu. To je klasika, ty vole. 300 přátel, všichni. Všem na zajtelně, vole. Přes všichni přátelé za Kuberga, vole. To je prostě... Pak jde prosit někdo brávu? Tohle turnaj. Cože, jestli někdo porazil? Někdo porazil brávu, tohle turnaj. Takým roundu. Jenom roundu. Někdo si kolo si ztratil, asi dvě. V tomhle, jo, takhle. Ne, v tomhle turnaji jsem nestratil ještě ani jedno kolo. Fakt. A nehodlá pokračovat, viď? A jak jsi se domluvil, já mám jedno kolo, ty vole. To bylo jasný, ty vole. Nemáš, jak jsi fakt na to jedno kolo, ty vole. A jde na to posíráš, ty? Posíráš na to vím, ale jako minulé. Jde na to, kde je to, ne? Perfekt, perfekt. Já nevím, jak se to blokuje, ty vole, že jo? Já jsi mrtvej, vole. Dane, proč jsi nezměnil? To nesky. Dane, už měň radši. Já bych to postavu, ti vole, kde jsi mi dám dva, kde dám radši, tak se do doma za dlouho hned začátku, ti vole radši. Tak brchni. Nebudu. Něco brní. Já se snažím, co mám tak dělat, ty vole, vždycky vidíš. Bojovat ne, ty vole, nechci jenom platit, ty vole. Ty ve, Dane, zvlaď ho. Já nevím, proč nebudu takhle blbě, no co mám dělat, ty vole. Dane, tak už ho nešetři. Jo, už je to fakt sere, jak nešetříš, ty vole. Ej, ty ve, Dane, ty vole, jak jsem to ukázal, jak se to hrát nemá, jo, ty vole. Ty vole, já jsem to pojel vystřídat. To jsi chtěl vyhrát bez straty kytičky, ty vole, jsi mi to posral. To jsi perfekt, vole. Tak jen ten... Ale to se chybilo, ale to se chybilo. Ale teď jdeš doleva, že jo? Ne, to je něco, když jsem hrál, ty vole, když jsem hrál do practice, ty vole. Ne, to nejde. Už se nemusíš natášet, ty vole, utáčí. Ne, to ne. Ne, to půjde na Facebook, ne. Ne, to ne. To jsem zapivo. Totálně Luis. Tak to nebo co ty mám zbírat Facebooku. Danova totální prohra. Tak Dana a třeba to teď nebude unknown, ty vole. Ale rozpoznávání obličí u lova. Nevím, jak to vybíráš ty, tak to zkus. Já nevím, kdo to vybírá. Já to zkusím, ale to nebo nešel. Tak já to asi nevím. Kolumbia. Ej, Dana, ty vole, jestli bude na Facebooku, já tu lajknu, ty vole. Já vás zapiju. Vole, kolem to všichni to okomentujem. Ty ve 36. vteřina, ty ve, Dane, tady směl uhnout. ty ve, Dane, tam měla být pěst, ne noha. Ty vole, to je tak idiotský som, tohle second dva, ty vole. Jste rozostřilo. To je tím to pozadím. To rozostřilo, tak Dan to vyhraje. Ale pozor, teďka ty vole, začínají nové časy, ty vole. Císařové nové šaty. Cože? Císařové šaty, vole. Je to dobrý, nezůstal se z toho. Dostal se z toho. Dane, můžeme vrátit za skvěj, ty vole. Jo, říkám, vole. Dane mi rady, ty vole. Ale správný jedno. To je správný, že se zdravě nastral, ty vole. Nastal sakra. Tak a teďka mu můžeš porazit. Dan to teď kon. Oh, Dan vede, pozor, ty vole. A ty ko musíme dát tvoje sásky pod tím, kde nám budu nám vypne kontrole, ty vole. Když se tady jsme jako, já bych tady dával obnáš šulíky, ty vole. Dal ho mě teda, ale... No tak to je jedno, vole, když jsem byl jako příklad, že jo. A ten motor je něco ve třeba, vole. Musíš se zase zaostřel, to je dobrý, dobrý, osmička tam je, viď. Se větku posral. Takový to taky. Matěj, vím, co na nám platí. Dva a křížek, vole. Já to pěkně ukážu, jak se to dělá. Dobrý, stačí mi jedna výhra, ty vole. Ty mě, já šakr, ty vole. Ty mě, že ty vole. Dá
Ty vole, Dane, nemáš v oblek Bruselího. Tvé, Dane, střídej. Dane, už střídej už. Tohle je stylový kaučko. Nech ho vystříhat, nech ho vystříhat. Ah, lůzře, nech ho vystříhat. Jsem teda posral. Jsem to skvělý, kdo. Ty vole, nic nám rozkočil. Jak bylo dobrá. Jedna výhra. Je zlomí ruku a v pohodě, dále jdem. Vidíš, jak to letí, vidíš, jak to nohu běhá. Kristýna ti zlomí nohou, v pohodě, dál tady běháš. Dostane na kilometr daleko, ty vole. Woo!